V tomto videu si ukážeme už nějaké první využití aritmetické posloupnosti v praxi. Ukážeme si tedy nějaký konkrétnější příklad, nějakou konkrétní slovní úlohu a jak bychom při ní využili právě ty vzorce, které známe. O aritmetických posloupností. Já udělám příklad pouze jeden. Takový ten ukázkový je trošku těžší nebo o trochu náročnější. Vyřeším ho tady a další jeden nebo dva příklady najdete v sekci příklady vyřešených na videu. Takže potom, co to skončí a chtěli byste vidět náhodou nějaké další příklady řešené na videu, tak si koukněte se do sekce příklady a tam poznáte, který z těch příkladů je řešený na videu, takže si můžete pustit ještě nějaký další vyřešený příklad. Určitě alespoň jeden na videu tam dám, dva, možná dva. Uvidíme, třeba jich tam časem přibude i víc. Takže my si teďka ukážeme tenhle ukázkový, ukázkový příklad na využití aritmetických posloupností v praxi. Máme následující zadání. Trubky jsou poskládány na sebe tímhle stylem. Tohle je, že máme nějakou spodní řadu a v té další řadě je vždycky o jednu trubku míň, protože se dávají do spár. Tady jsou nějaké kolíky, řekněme. Aby se to nesesypalo do strana, pokud zafixuju tu spodní řadu, tak můžu vždycky skládat na sebe ty trubky do takové pyramidy. Tak to je to poskládání, které máme. V horní řadě jsou čtyři trubky a celkem jich je 85. Tedy, co je v našem příkladu, je, že my máme nahoře čtyři trubky, pak budou pod tím nějakých pět trubek a tak dále. No a vím, že tady nahoře jsou čtyři a celkem dohromady těch trubek je 85. To je všechno, co vím. Mým úkolem je zjistit, kolik máme těch vrstev v tom našem seřazení těch trubek a máme zjistit, kolik přesně trubek je v té nejspodnější řadě. Jak budeme postupovat? Tak asi intuitivně vidíme, že máme aritmetickou posloupnost. Ten první člen, ten člen, který znám, je 4, protože já vím, že v té horní řadě jsou přesně 4 trubky. Kolik je v té řadě pod tím, tedy kolik je pro mě člen A2. A2 je ta nižší řada a tam vidím, že je trubek 5. Vždycky o jednu víc, než v té řadě předchozí. A3, jak bych přišel na A3, tak tam bude zase o jednu trubku víc, než bylo v té předchozí, tedy tam by bylo 6. A vidíme, že to všechno, každá řada nižší je o jedno větší, nebo má o, jednu, o jeden počet víc trubek než ta předchozí, tedy diference v našem případě je jedna. Protože startujeme A1, máme ten člen 4, to je ta moje vrchní řada, nejde to až do špice, ale máme pouze tu vrchní řadu 4 a víme, že ten styl poskládání je takový, že každá řada o jedno nižší má o jednu trubku navíc, aby mohla na sobě držet ty trubky, které jsou nad ní. Takže známe diferenci, to jsme zjistili za zadání, známe první člen, to jsme taky zjistili za zadání a poslední věc, kterou můžeme zjistit za zadání je 85. Co je to 85? 85 je pro nás nějaké SN. Protože to je součet nějakých prvních n členů té naší posloupnosti. Protože my víme, že dohromady ten součet dává 85. Ale všimněte si, že my neznáme n. My nevíme, kolik těch řad je. To je právě ten náš úkol. Máme zjistit, kolik je vrstev a máme zjistit, kolik trubek je ve spodní řadě. Takže my tady nemůžeme napsat konkrétní číslo. My to n potřebujeme zjistit. Když zjistíme to n, tak jsme zjistili, kolik je vrstev. Takže tohle je všechno, co známe. My nevíme, kolik je, kolikátý je ten poslední člen, kolikátý je ten NT člen, kolik přesně. Tím pádem tohle je všechno, co můžeme využít a teď si musíme nějakým způsobem poradit. Samozřejmě někdo z vás by si řekl, aha, tak tohle přeci můžu počítat, tak budu zkoušet. Vím, že A4 je 7, A5 je 8, A6 je 9... A tak dále, mohl by postupovat, mohl by sčítat a postupně by se dopočítal. Ale tohle není účelem tohohle příkladu. Účelem tohohle příkladu je zjistit to nějak univerzálně, pomocí těch našich vzorečků, protože jakmile tam budete mít, nebude 85 těch trubek, ale bude jich 85 tisíc, tak pak už by to chtělo vzorec, protože sčítat všechny řady po sobě, než nejdu, dojdu například k 85 tisícům, to by mohlo trvat velmi dlouho. Takže nám jde o to, aby měli, abychom měli malá čísla, aby jsme hezky počítali, ale abychom si elegantně ukázali, jak to vyřešit právě podle těch vzorců. Takže tohle je všechno, co máme v ruce. Známe ten první člen, mohli bychom dopočítat nějaké další, ale to pro nás není tak směrodatné. Známe první člen, známe diferenci a známe součet prvních n členů, ale my nevíme, kolik je n. To je právě to naše přání, zjistit, kolik je n, protože bych zjistil, kolik má řad to moje seřazení, kolik tam je trubek na sobě. Jak spočítám Sn? Vzoreček pro Sn máme. My víme, že Sn můžu napsat jako n lomeno dvěma krát a1 plus an. To je ten vzoreček pro součet prvních n členů nějaké posloupnosti. V tomhle případě téhle naší konkrétní. Samozřejmě ne nějaké, ale aritmetické. A my jsme se přesvědčili, že ta naše posloupnost je skutečně aritmetická. Jak mi tohle pomůže? No a1 já už přímo znám, ale neznám an. Můžu si nějak hezky vyjádřit an? Tak já vím, že AN můžu napsat jako A1 plus N minus 1 krát D. Kde A1 znám. No tak tohle můžu přepsat, já to ještě vynásobím dvěma, ať se zbavím těch zlomků. A tohle můžu přepsat jako N krát A1, dvojka se pokrátila, A1, A1 vím, že je 4, takže 4 plus. Teďka mám AN ale an si napíšu jako a1 plus n minus 1 krát d, kde a1 vím, že je 4, takže plus 4, n minus 1, tedy plus n minus 1, protože n já stále neznám, to je to, co si přeju zjistit, no a krát d, ale to je diference a víme, že diference je 1, takže tady necháme krát 1. 85 krát 2 je 170. Jak mi to pomůže? Tak tady mám n krát nějaká závorka a co mám v závorce? Jednakrát tahle závorka, to je jednoduše ta závorka, takže mám 4 plus 4 je 8, minus 1 je 7. Takže tady mám sedmičku. No a co mi zůstane? Pouze ještě jedno nko, tedy plus n. A to se má rovnat 170. Já jsem jednoduše upravil všechno, co bylo uvnitř té závorky. n krát n je n na druhou, N krát 7 je 7n, tedy plus 7n. 170 přesunu na druhou stranu, dostanu minus 170, a to se rovná 0. No a tak tohle je nějaká kvadratická rovnice. Vidíme, že máme n na druhou, máme normální n, no tak můžeme použít diskriminant. Takže spočítáme d se rovná b na druhou, což je 49, minus 4 krát 1 krát minus 170 tedy plus 4 170 a 4 170 je 400 plus 280, tedy plus 680. A to se rovná 729. Takže já mám diskriminant. Teďka bych chtěl zjistit, kolik je n. Tak víme, že dostaneme dvě řešení. n1 se rovná minus b, což je minus 7, plus odmocnina ze 729, což je což je 27. 27. Jo, takže teďka budu mít plus 27 lomeno 2a, ačko je jednička, takže lomeno dvěma. No ale minus 27 plus 20, minus 7 plus 27 je 20, děleno dvěma je 10. Takže jedno n1 je 10. Kolik je n2? No tak to je zase minus b, tedy minus 7, Tentokrát minus nad diskriminantů, tedy minus 27 lomeno dvěma, což je kolik? To je minus 34 děleno dvěma je minus 17. A teďka někdo z vás si řekne, wow, mám dva výsledky, to znamená, že ty řady jsou různé, nebo to jsou dvě možné řešení? No určitě není. Můžeme jeden výsledek vyloučit? Určitě můžeme, ten záporný. Protože n u nás reprezentuje počet těch řad, a je nesmysl, abych měl záporný počet řad. Už vidím, že první řada má 4 dohromady, trubek je 85, takže není možné, že by bylo nějaké záporné číslo, které by vyjadřovalo počet řad. My víme, že nějaké řady jsou, pár jich existuje, nevíme, kolik přesně, kolik přesně ale rozhodně víme, že to není záporné číslo. Takže to jsme mohli vyloučit a tím pádem ten jediný výsledek je 10. To jsme tedy zjistili, že n se rovná 10. No ale co je pro nás n? n je pro nás počet řad. Tím pádem už jsme zjistili, kolik má to dané seřazení vrstev. Těch vrstev je dohromady 10. Ale druhá část, kterou máme spočítat, je, kolik je trubek ve spodní řadě. No ale tak to je určitě jednoduché, protože ta vrstva má 10. Čl... To seřazení má 10 vrstev, tím pádem, že vím, že ten poslední člen je desátý. Teď už znám to n, teď už znám těch počet vrstev, tedy vím, že ten poslední člen je ten desátý. Tedy já chci zjistit pouze A10. No ale tak můžu použít tenhle vzoreček a vím, že A10 je A1 plus 10 minus 1 krát d, tedy A10 se rovná A1 plus 10 minus 1, což je 9, tedy plus 9d. No ale kolik je teda A10? A1 znám, to jsou 4. Diferenci znám, to je 1 plus 9 x 1, tedy plus 9, což je dohromady 13. A jsem hotov. Já jsem tedy zjistil, že v, té v tom našem seřazení je dohromady 10 vrstev a v té poslední vrstvě, v té nespodnější, je 13 trubek. Takže to seřazení je 13 trubek, 12 trubek, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, což je můj vršek, což je ten první člen, kterým jsem začínal. Takže já mám dohromady 10 vrstev, to je to n, které jsem spočítal zde. A vím, že v té poslední vrstvě, v té nejnižší vrstvě, je dohromady 13 trubek. No a tím jsem hotov. To byly jediné dva úkoly, které jsem měl udělat, jediné dvě věci, které jsem měl spočítat, a obě jsem spočítal, jak počet vrstev, tak i počet trubek v té poslední řadě. A to vím, že byla desátá, jelikož já mám 10 vrstev, tedy 10 řad. Tak tohle je využití aritmetických posloupností. Aritmetických posloupností nějak v praxi konkrétněji. Vidíte, že tohle už se blíží něčemu, co bychom někdy mohli poznat. Když bychom měli kupu trubek a chtěli bychom vědět, když bychom chtěli nahoře pouze jednu trubku, kolik máme dát dolů, abychom věděli, jak to na sebe narovnat. No, tak. Bylo by dobré si nějakým způsobem pomoct na začátku to rozvrhnout, k čemuž můžeme využít právě aritmetickou posloupnost. Takže tohle byl první zajímavý příklad, první využití aritmetických posloupností v praxi. Kdo chce vidět další řešené příklady, můžete se kouknout do sekce příklady. Pokud nechcete vidět další, můžete pokračovat dál.